Vodní speedhack pořád funguje, v CSku je triple jump, proběhne reroll giveaway a ještě se dozvíte něco o té aktuální giveaway. Jako první máme problém s kolizemi stěn, na kterých můžete surfovat nebo dokonce i skákat. V některých případech je to celkem game breaking a celá postava se dokáže zdeformovat, třeba jako tady na Infernu ve dveřích. Připomíná mi to tento bug, který tu byl před cca 3 měsíci. Nenašel jsem sice pozici, kde by postava zůstala zdeformovaná, ale to je nejspíš jen otázkou času, než někdo najde. Nebo třeba tady na Nuku nám rozbité kolize stěn umožňují triple jumpnout na had. S tímto bugem se nejspíš pojí i Silent Drop, který nám na různých místech, na všech mapách, umožní neslyšně skočit z pozic, kdyby to jindy udělalo zvuk. Toto je podle mě jeden z největších problémů hry, samozřejmě na prvním místě je cheatování. A určitě si myslím, že pokud ho Valve nestihne opravit, uvidíme ho v podání třeba Monesiho přímo na Majoru. Když si podíváme na vodní speedhack, tak tady máme sponzora. Sponzorem dnešního videa je stránka Sell Your Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a hlavně výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód TRIBE, tak navíc dostanete 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Máte zde na výběr z několika platebních metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Sell Your Skins můžete dosáhnout 5 úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Vodní speedhack pořád není fixnutý. Je to už přes 2 měsíce, co tento bug stále funguje a Valve zase nic nedělá. Takto to fungovalo dříve, když jste drželi CTRL a mezerník při dopadu na okraj tohoto rozbitého mostu. To vás přepnulo do módu plavání a mohli jste tak být hodně rychlí. Ale Nuke dokonce našel daleko jednodušší způsob, který funguje i na Ancientu. Abyste tento bug mohli provést, potřebujete spoluhráče, který vám bude skákat na hlavě. Pak už bude na vás, abyste co nejvíce spamovali skok a potom vás to přepne do módu plavání. Samozřejmě musíte celou dobu držet CTRL a jakmile vás to přepne do toho módu plavání, tak i mezerník. Já jsem to dělal pomocí bota. Tady máte příkazy, které vám dám i do popisku videa. Pak už jen budete strafovat a naberete rychlost. Sice nemáte počáteční boost, jak na Anubisu, ale stále tak můžete nabrat docela dobrou rychlost a třeba tak překvapit i enemy. Jelikož se nedá doplavat až úplně dozadu, tak to nemá tak moc velké využití. Na mapě Anubis by se to mohlo trošku uplatnit, ale za mě se to stále nevyplácí. Možná by to bylo užitečné na mapě Lake, ale tu nám stále nepřidali. No, otázkou je, co bude dřív, opravení tohoto bugu nebo přidání Lakeu. Napište mi dolů do komentářů, co si myslíte, že Valve vydá dřív. Právě probíhá giveaway o tuto M-ku. Zapojíte se lajkem a napsáním komentáře pod toto video. Pokud si chcete zvýšit svou šanci na výhru, tak dejte like a komentář pod všechna lednová videa. Vyhlášení proběhne na konci ledna. Jelikož se předchozí výherce neozval, tak si jdeme zatočit znova o AK Blue Laminate. A výherce Little Psycho, gratuluji. A opět máš 14 na to, aby si vzal AKčku. Napiš mi na Instagram nebo na Discord. Tak jo, toto bude ode mě pro dnešek všechno. Já vám děkuji za slednutí a uvidíme se zase příště. Zatím, ahoj.